Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye a uh, tentokrát to bude vlastně úplně novým tankem, který je ve hře uh, vlastně teďka poprvé v obchodě v podobě bedniček uh, a to Centurion uh, Mark 5.1 RAAC RAK, tomu říkám na streamu, nebo RAAC uh, RAAC se objevilo v bednách s 3% drobčencí a, a asi víte, jako že já mám k bednám jako docela averzi, ale říkám si jako věděl jsem, že s tím hráči, který ho měli na testu, měli fakt zajímavý staty. Celkové staty toho tanku jsou jako fakt zajímavý a já jsem ho fakt chtěl ten tank. A tak jsem pokoupil bedny, nakoupil jsem 25 beden a, a padl mi z 18. Takže docela drahej, drahej cent, ale je to brutálně, extrémně, strašně dobrý tank. Uh, hnedka si vysvětlíme proč. My Vy jste v podstatě cent z těch, tří, akorát ve všem lepší, Jakože flat out úplně ve všem lepší. Uh, jste pohyblivější, máte armor, máte docela vrchní plát, který jsem tam obamcoval na kolem jako a hlavně vy máte prostě v podstatě neprůstřelnou věž. Uh, ta věž je hodně, hodně podobná armorově, jako má akce X uh, a, a jako sedmičky fakt nemají v podstatě vůbec šance, jenom když mají trošku štěstí, uh, tak do kopule uh, osmičky jako... Takhle, já to řeknu jinak. Já mám s tím strém nějakých 53 bitev a hraju haldownu prostě pořád. A ani jednou za těch 53 bitev se mi nestalo, že by mě někdo probil předu do věže. Ať už takhle vedle mantletu nebo prostě pod mantlet. Um, možná kopuly jednou, dvakrát mi někdo snajpnul, ale to je prostě weakspot. Uh, ta věž je nesmyslně silná a je to jeden z nejspolehlivějších haldownů na týru. Minimálně na metku, stoprocentně. Uh, takže. To je ten hlavní důvod, proč je ten tank tak strašně dobrý. Vy máte 10 stupňů deprese a máte neprůstřelnou věž. Uh, má to docela v pohodě dělo. Uh, je to 17. liberka, jako má Cent, alfa 190, Reload 49, 9. dpm -ko je docela slabý, jenom 2300, ale kdyby tenhle stroj měl ještě DPM-ko, tak jako, by to bylo asi docela nesmyslný. Uh, zatím uh, mám na tom nějakých těch kolem 50 bitev, mám na tom 3000 průměr, což je na 8 metko docela jako jako dost, jakože fakt hodně dost. A, a to, tahle ta bitva, jak jste se asi už přečetli z názvu, tak bude Hall of Fame bitva, bude to Damage Record na Heladě. Když jsem. Jinak ten tank je strašně pěkný, ta legendárka, se tam jmenuje Dingo. Pokud nevíte, jak tu legendárku získat, protože nejde normálně koupit, pokud ten tank máte a vyhrajete první bitvu, tak. Nebo až vyhrajete jednu bitvu, padne vám oferka na legendárku na Dinga uh, za 2000 goldů. Když mě to mečaplo tady do té bitvy na tu Heladu, tak si říkám, no ty kráso, jako Helada, ono, oh, no, no. Ale s tím letím tankem se hraje Helada paradoxně strašně dobře. Uh, to docela z jednoduchého důvodu, protože máte tady tu pozici. Tady ta pozice je hrozně jako underrated, skoro nikdo jí moc jako nehraje. A při, přitom je tak hrozně jako pogrs. Uh, máte tu Haldan, máte tu Cash, a tohle je fakt pro mě úplně ideální pozice, protože já stíhám nástřel uh, těch tanků, který, který jedou, že jo, takhle tudy. Uh, mám tu ten tanker, takže mám tu jako i docela jako dobrý kamo. Třeba se nespotnu úplně hnedka, jako je jasný, že se spotnu, třeba po tom výstřelu, ale prostě spotnu se až díl. A, a můžu jako zajet a hrát tady jako haldovník, takže úplně bez problému. Takže já tu mám nabitý adro, 4 4.1 Reload, uh, teďka budu se sekávat enemácký tanky. Tady bohužel smolně bouncnu 23 a trojku a ta 23 a trojka mě tady třeba teďka ještě dvakrát nebo třikrát bouncne. Ale jako byl fakt pěkný, že se, že se snažil, ale uh, podle mě to, proč jako lidi tak strašně moc neumí probíjet tenhle ten tank, je protože jsou zvyklí, že normální osmičkový cent je prostě jenom vodotisný papír. To není nic jiného než vodotisný papír. Ten tank nemá armor. A, a tak tím pádem jako jdou když, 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 potkáte, nebo když enemy potkají RAAC, tak jdou do toho fajtu, že to je taky cent, jako který nemá armor. Ale on jako má, no. Uh, no. Aktuálně tady operujeme teda na tom, na tom levém flanku, uh, začínáme malinko týc, takže já tady teďka jdu pomoct uh, tomu našemu péčku, krásně jsme si vyřešili toho Uh, a teďka začnu trestat tu 23 trojku. Uh, já jsem zkoušel hečka, ty hečka jsou docela slabý, mají 250 alfu, je příjemný to střílet do špiců, do lorek, do buku padestovek. Ale jako mají slabou pene, nevyplatí se zas tak moc střílet. Uh, no já už mám 17 damage a když si tu bitvu teďka pozastavíme, tak uh, vidím, že tady je proti mě skoro full HP, 50 a je tam ten špic a na druhé straně má ještě full HP tanky, je tam je 3 je tam Jacht Panther 2, je tam Emil, a náš léve pravděpodobně za chvilku umře, takže já jsem tady už cítil dobrou hru v tuhle tu chvíli. No, já to mám ideální pozici. Tady bohužel, bohužel mi prolítl ten špic, já jsem na ní nestil zareagovat, ale to naštěstí uh, jsem vynahradil tady tou, tady tou aimbot ranou uh, vykřičníkovým héčkem za 313. A já jsem dělal teďka podjet tu padestovku, protože tady budu mít haldown a mám adro, takže ho můžu jako rozsekat. Ten týpek mě absolutně jako neřešil, takže já jsem si ho tady trekl. dal jsem mu druhou ránu, teď jsem si myslel, že haha, perma trek a on se opraví prostě až po té druhé ráně. A tady bohužel teda dám low roll a nechám mu 4 HP, což jako úplně to zas tak nevadí, on mi dal jenom jednu ránu, ale prostě škoda, no. Aktuálně to je teda 2V5 a já tu mám teda 50, sto, stovku, která nabíjí špice a, a na té druhé straně mapy ještě skoro full HP Emil, skoro full HP je strojka a full HP Jach Panther 2. Nebo ten Jach Panther 2 asi nebude fullový úplně, uh, bude třeba tak na dvě rány, ale, ale jako je tady prostě hrozně HPček. Jinak tohle by to byla hrana na streamu, uh, takže... Takže uh, se můžete když tak podívat, protože záznam z toho streamu je veřejný pro všechny, protože to byl preview stream s tím tankem, takže někteří z vás možná už mohli vidět tu bitu live. A tady bohužel, tím, že jsem to špice předtím nezabil, tak mi už dal jakoby druhou ránu v součtu. Uh, každopádně vyřešil jsem ten flank v podstatě úplně sám, ten uh, náš Emil docela dobře nasekal tu IS-3, dal jí celý klip, což bylo jako dobře, na druhou stranu ta IS-3 byla strašně špatná a kdyby jí ten Emil nesesekal, tak bych ji mohl v pohodě sesekat já a byla by ta bitva ještě o mnohem lepší. Každopádně teďka jsem v situaci 1v3, to znamená krásný kolobaník a mám proti sobě teda Jachpantra na ránu, jestrojku 3 na ránu a toho Emila. A já si teďka říkám, tak, relativně chill, pódíčka, já nemusím nikam úplně zas tak spěchat, mám ještě HPčka, tady bohužel špatná rána na to Emila. A já jsem si doteď ještě nevšiml, že ten Emil je stokovej. A malinko, malinko jsem se to Emila bál, protože kdyby mě trošku poroloval ten Emil, může mě dát na klip a, a, já tu lebitu jako nechci prodat. Fakt, že ne. Už mám 3800 damage, ještě tam je fakt hodně HPček, který, který můžu sfarmit. Ještě nějakých 17 HPček tam je. Tak, vím, že stále kepuje jeden tank, tak jelikož tenhle tančík je relativně docela pěkně pohyblivý, máte maximálku 45, máte výkonný motor, relativně dost malý odpor terénu, takže já vám můžu celou tu heladu zrotovat. Tady si navíc najdu toho Emila. Tady, to, tady už vidím, že má stokový vidělo. Já jsem ho trefil na pás a nedekeplo to, to jsem absolutně nepochopil. A dekeplo teda až tahle rána. Já jsem si ho trekl... Já jsem doufal, že si ho permatreknu, bohužel se mi to nepovedlo. Ale nevadí, toho Emila jsem malinko jako pofarmil, už, už má jenom litr. A takže teďka ta situace už, už je jako značně lepší. Uh, mají dva tanky na ránu. A to Emila si prostě nějak uhraju, doufám. Tím, že vás to takový dělo, tak uh, když to budu hrát nějak v Haldownu, tak by to mělo být. Tady bohužel jsem se měl tu ránu doměřit, úplně zbytečně jsem tady snapshotnul. Uh, já jsem už malinko asi nechtěl ztrácet čas, protože už tady přece jenom minutu a půl, nebo minutu, a půl tady jezdím třeba, už mám jenom dvě minuty do konce. A tak, Emil, budu hrát Halda, on budu mu dávat rány, on, on uh, mě tu bude bouncovat, samozřejmě. Uh, teďka uh, vidím jak Pantra, uh, tím pádem na něj píkuju, on mě opět bounce do té věže, už mám 15 na cinkáno, ta věže prostě, s, vidíte jak mám obancovaný ten mantlet prostě. Bounce na mě je strojka, uh, já jsem mi teda taky neprobil, je strojka prostě nezničitelná. Ale daří se mi tady teda zabít pro gamera, už mám 4 kg, 4800 damage a zbývá ten emil. Uh, Já mám ještě HP, dává mi jednu ránu a nestíhá, protože má dlouhý interklip, nestíhá mi dát tu druhou. Uh, a já si ho tady uh, přes adrenalin treknu a se sekám, dopínám. Děkujeme. Takže uh, tohle byla teda bitva zatím aktuálně teda nejlepší bitva, nejlepší bitva s tím letím tankem minimálně, minimálně, co je nahráno na Hall of Fame. Já tam teda, já jsem ji tam nenahrával, ale má tady, má tady finalist, tady má 5200. A tahle ta bitva byla teda pěkných 5514, 5 kilů jedna z nejlepších bitev, který jsem za docela dlouhou dobu zahrál. Bylo to samozřejmě Mko, válečník High Calibre, Redly, Ocelovka, Obránce, Koloban, 5500 demi, 1600 base expů. Můj tým měl prostě 4000 damage, jakoby 4100 damage v součtu, je, že jsem tu bytu potal čistě a je na pouze já. 200 000 výdělek hrubý, 130 čisté, jako fakt, Fakt jako pěkná bitva. Uh, nelituju jediný bedničky na tenhle ten stroj. Je to strašně dobrý tančisko. Uh, opravdu ho mám strašně rád. Kombinace nějak těch vlastností, který ten tak má. Prostě, že uh, jste dobře pohyblivý, máte dobrý dělo, máte strašně dobrý armor, 10 stupňů deprese, slušnou pené, uh, gun handling... Je to prostě hrozně fajn tank. Uh, aktuálně 55 v 80 winrate. Trošku jsem teda dropl včera na stream ke konci 2967, ale já doufám, že tam tu troječku ještě zvednu uh, při té při stovce. A je vtipný, že třeba prostě na o 47 což je taky osmičku, metku mám o tisíc méně. No. Takže tak, uh, je, to, je to šíleně, je to šíleně dobrý tank. Uh, dobrý, tak jo, já doufám, že sám... Uh, tahle ta bitva, tohle video líbilo, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o tomhletom tanku, pokud vám padl, nebo případně, když ho potkáte proti vám, jestli se vám blbě by probí, dobře probí. Prostě váš názor. Moc krát děkuji všem členům za podporu tady toho kanálu. Moc krát se to děkuji. Moc krát vám. Moc krát vám děkuji, guys. Vážím si toho. Pokud byste i vy, nečlenové, chtěli podpořit můj kanál, tak v popisu tohoto videa hnedka první odkaz. Stačí navštívit. Přečíst si. A je to. V popisu je taky odkaz na můj Discord a Instagram, kam rozhodně o, doporučuji buď se připojit, nebo dát follow, ať, ať nemyslíte žádný novinky. Tak jo, o, tohle bylo RAC. Já jsem Xero a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte a ahoj.